Na základě rozhodnutí Rady hlavního města Prahy měly být už letos zahájeny práce na zlepšení podmínek pro chodce nebo cyklisty v okolí nejkritičtějších míst na pražské magistrále. Například mělo jít o oblast mezi ulicemi Sokolská a Legerova v návaznosti na náměstí IP Pavlova anebo v okolí Národního muzea. Rozhodnutí primátorky Adriany Krnáčové, která platnost usnesení rady pozastavila, je podle trojkoalice porušením koaliční smlouvy. Tomu schválení materiálu předcházelo, řekněme, skoro tříměsíční vyjednávání a ladění toho, co v tom materiálu ještě může být a už nemůže být, byl připraven variantně. To, co jsme schválili, jsou opravdu, jako bych řekla, velmi kosmetické úpravy, které, kdyby kolem toho nebyl ten mediální povyk, tak si troufám říct, že by si řidiči asi ani nevšimli. Je to porušení koaliční smlouvy, protože tady v té koaliční smlouvě, kterou tady mám a kterou podepsala i paní primátorka, je dokonce dvakrát, jednou v dohodě o programové schodě a jednou v programovém prohlášení rady, věta: prosadíme opatření vedoucí ke sklidnění severojižní magistrály v celé délce. Hlavním důvodem, který primátorku k pozastavení platnosti vedl, byla nekonkrétnost záměru a možné dopravní komplikace, které by jeho případná realizace mohla přinést. My bychom byli hlasovali za ten tisk za předpokladu, že by kolegové připravili všechny podklady, které byly potřebné. V první řadě to byla simulace, jakým způsobem se dotknou tato omezení právě dopravy v Praze. Další věc nebyla poskytnuta, to bylo grafické znázornění těch opatření, které se navrhují v tom tisku. My nevíme, jakým způsobem se dotknou tato opatření právě plynulosti dopravy, že je to nesystémové opatření teď, protože jsme požadovali, aby v první řadě se vyřešila stavba obou okruhů, jak městského, tak pražského. Pokud by měl být celý koncept sklidnění pražské magistrály realizován až po dokončení vnějšího a vnitřního městského okruhu, tak vzhledem k tomu, že současné optimistické odhady hovoří o zahájení výstavby okruhu až v roce 2024, tak skutečná realizace záměru na sklidnění pražské magistrály by se tak mohla posunout přibližně až k roku 2030. Milan Řepka, Televize Praha.